Nazdar všichni, já jsem Arvi a vítám vás u dalšího komentovaného Let's Play z OMSI 2 na svém kanále. Teďka jsem chvilku videjka netočil, nevím jestli to na kanále bylo poznat, protože jsem měl rýmu a kašel, ale co jsem se tak dozvěděl, tak to měli touhle dobu asi tak nějak všichni, co jsem se tak s někým bavil, takže to tak proběhlo všude. Tak jak slyšíte na mě, se ještě to úplně vyležený nemám, ale už se cítím na to vám něco natočit. Ale poprosím vás opravdu, pozdílejte dnešní videjko, dejte sem lajky, pokud se vám videjko líbí a pokud nemáte, přihlašte odběr se zvonečkem, protože u posledních videí ty zhlédnutí jsou takový menší, než bych čekal, protože je tam polovina zhlédnutí oproti počtu odběratelů. Takže pokud vás moje videa baví, tak mě pomožte tyhle videa dostat mezi ostatní lidi. A pokud mě chcete podpořit v mojí tvorbě, můžete se přidat jako členi na tomhle kanále pomocí tlačítka připojit se. To je všechno na úvod a my se jdeme pustit do videjka. Já vás vítám zpátky po intru. Vrhneme se na to takhle rychle, ať to nezdržujeme. Na začátek jsme na české mapě Ostrava 33. Tuhle tu mapu už jsem hodně dlouho nejel a jednu dobu jste si o ní hodně psali, tak doufám, že se to odrazí na lajcích a na zhlédnutí, tak určitě podpořte tohle videjko, protože moc videí z Ostravy asi do budoucna asi nebude. No a my tady pojedeme jedinou linku číslo 33, odsud z Křižíkové na Oderskou. No a rozhodl jsem se, že když máme ten podzim, tak si dáme typický podzimní počasí, takže tady mám nějaký říjen a máme tady déšť a trošku máme i mlhu a jak vidíte, stromy už jsou zabarveny do takové oranžovo-hnědé, protože moc videí z téhle mapky takhle na podzim jsem v OMSI neviděl, tak doufám, že se vám bude líbit. No a vzal jsem si tady autobus Solaris Urbino 2. generace 15 metrů. Je to Edonový autobus, takže pokud ho chcete mít v OMSI 2, tak je potřeba si koupit Edon placený. A je pravda, že já teda moc se Solarisy nejezdím, ale to taky důvod, protože nejezdím moc tady v Ostravě. No, tak jo, to by bylo všechno na úvod. Mám na něm repaint evidenčního čísla 7615 a ještě uvidím, jestli vám ho dám ke stažení na OFP Mafii EU. Možná se tak stane. Tak ho když tak najdete v popisku videa, jako i mapu a Edon autobusu. To je všechno a jdem se vrhnout do kabiny. Tak, doufám, že jsem nastavil všechno správně. Mám tady teda Moki palubku, takže myslím, že by tady tyhle ty autobusy měly mít Moki palubku. Bohužel žádné jsem takovej fyzicky neviděl, že bych se zajel podívat do Ostravy. Tak, co motor? Běží? Jo, běží, ale tak dost potichu. Dobře. Odjezd máme za nějakých 5 minutek. Dobře, rozsvítíme si na to v kabině. Já pustím už i světla, bude muset zatopit. Takže otočíme to, vyhřívání, jasně. Zatopíme si u sebe, ne, u sebe topit nemusíme. Tak. Dobrý. Tak, mám tady nastavený knealing, takže můžeme na zastávce vyzkoušet to naklápění. Můžeme se podívat dovnitř vozu, já jim tady teda rozsvítím. Tady i nějaký modrý potahy, nebo jsem se o to aspoň pokusil, tak doufám, že to aspoň trošku odpovídá. Je to teda 15 metr druhý generace, jak vidíte, evidenčního čísla 7615. Takže tady jsem si vyhrál i s nějakými cedulkami na dveřích. Všechno by tu mělo být tak, jak je zvykem. Jdem to asi nastavit na panely, takže já tady naťukám 033 00 route 01. Tak, tady se to asi objeví, až dojdeme na zastávku. Aha, ono to nepíše ani tady. Ok, tak já to tam dám takhle přes menu. To tam je, Oderská. Dobře, jízdenky dneska vprávat nebudem, přece jenom jsme ve městě. Na městských linkách to tak není. Jo, to je skrytí volantu, to není nastavení volantu. Jo, asi vyhřívání čelního skla a zrcátek. Je tady někde vyhřívání zrcátek? No, to je bufík, to nechcem. Dobrý, tak to asi bude všechno, my si tam dojedeme, on je to trošku dál, ta Křižíková od nás tady. A dekly necháme taky zatažený. Jo, tak to by bylo asi všechno, já si tady zasnu. Světla máme. Stěrače, že jo, to bude potřeba.
A jinak tady máte samozřejmě jako vždycky konfigurátor toho autobusu, to už jsem si udělal před videem, takže my si tady dáme jen jízdní řád. Vyjíždíme teda v 15.17, 15.33 tam jsme. A tohle se mi strašně líbí. Si buď rozsvítíte takhle, a nebo toto. To je fakt skvělý, to se mi líbí tady. Jo, že to nemáte někde tady, ale že to je takový blízký, že si tady můžete prostě pročíst. Bohužel desky s jízdním řádem nemám, ale jinak je to super. Tyhle ty autobusy jsou strašně dobře optimalizovaný, takže se s nimi jezdí fakt dobře. A já možná nebudu svítit takhle, ale budu svítit jen takhle, ať mě to do té kabiny tolik nesvítí. Třeba jim to bude stačit. Tak, já si zařadím, odbrzdím. Dojedeme si tam. Já s 15 metrovými autobusy moc často nejezdím, takže nemám většinou moc jakože odhad na to, jak si moc nadjíždět, ale co jsem tak pochopil, tak čím víc si nadjedu, tím je větší šance, že štrejchnu zadníma kolama o ten obrubník. A ty stěrače jsou teda hodně hlasitý, no. Každý se tření je slyšet. Dobrý. Dobrý. Tam nám nikdo nejede. Jinak na této lince jezdí normálně standardní 12-metrový autobusy. A taky každý samozřejmě, když už jako vzal do videa autobus, tak si vzal Solaris Urbino 12 metrů třetí generace, tak jsem si říkal, že já další takový video točit nemusím s tímhle autobusem, který tam vzal v podstatě každý. Takže si vezmu něco jiného. Tak jsem vzal starší řadu Solarisů a vzal jsem k tomu ještě 15-metrový autobus. Já jsem si dal tady nějaký vyšší procento cestujících, ale i tak si myslím, že to bude přehnaný tady kapacita tohohle z toho autobusu. Tak, otevřel jsem jim všechny dveře, jo. Můžu nastupovat, za jak dlouho odjezd. O, to jsme vychytali tak akorát. Minutka do odjezdu, máme 18 stupňů, krásně to topí. Tak, můžeme se podívat do interiéru, už to tady píše. Oderská paráda. Tak. Fakt jich tady moc není, no. Jsem si možná mohla stavit i třeba 300-400% a furt by se to vešlo. Tak uvidím, jak to bude s hlášením. Doufám, že bude fungovat. Tak, jinak co vím, tak tady AIčka nejezdí, takže v protisměru na lince 33 autobus žádný nepotkáme. Pojedem. Tak tady musím se přeradit. Tak jeď. Dobrý. Muglinovská, příští zastávka, sadbu ženy Němcové. Tak to já budu muset posunout. To jsme o zastávku napřed s tím hlášením. Ale hlásí to a je to slyšet i, tak to je paráda. Tak, tady je to krapet, kratší ta zastávka, nevím, proč jsou tu dva označníky. Kdybyste náhodou někdo věděl proč, tak mě dejte vědět, proč jsou tu dva označníky, to by mě zrovna zajímalo. Se podíváme, 33, Hlučínská a na tom druhým nevím, co je. Tak. Provoz jsem si dal takový silnější, ale furt se tady z těch zastávek dá dobře vyjet. A jak jsem říkal, autobusy jsou fakt dobře optimalizovaný, jedeme to fakt slušně, žádný zádrhely. Muglinovská, příští zastávka, sadbu ženy Němcové. Tak, tady máme pruh pro autobusy, to je takový trošku divný to značení, nevím, jestli to tak v reálu je, nebo je to chyba nedopracované té mapy, protože ona fyzicky nikdy ve finální podobě nebyla. Tak, jsme na sadu Boženy Němcové, tady je to fakt hezký. Oh, proč mi ten autobus se skočil na chodník? Zastavuju moc blízko těm obrubníkům, no. Si to budu muset trošku víc hlídat. Skoč, dobrý. Tenhle ten konkrétní vůz číslo 7615, tak byl do Ostravy dodán roku 2005.
A co mě až překvapilo, tak on byl sešrotován až roku 2020. Takže ještě minulý rok ho jako teoreticky bylo možný v Ostravě potkat. Sadbuženy Němcové, příští zastávka, Důl Odra. Takže já si myslel, že tyhle ty autobusy skončily teda dříve v Ostravě. Ale jak jsem říkal, já moc často jako nejezdím se Solarisy. Nevím, většinou si projedu třeba s nějakým Ivekem nebo vezmu nějakou Karosu, ale na Solarisy dost často zapomínám. A ono by tomu dost pomohlo, kdyby byla fakt nějaká dobrá mapka Ostravy, protože v Ostravě jezdí jenom Solarisy, jo. A to už ať normální dieselový, naftový, nebo CNG, nebo nějaký další elektrický, tak furt je to vždycky Solaris. Tak by mě to aspoň trošku nutilo brát nějaký ty Solarisy. A pak samozřejmě taky dost jezdí Solarisů v Polsku, no ale na Polsku se taky moc často nedostává. Tak, jsme napřed, typu bych, že jo. O minutku a půl skoro. Tak já to zase posunu. No, nikdo další se nám to asi neobjeví. Tak, zastávky se posouvají, dobrý, dobrý. Takže mě určitě asi, pokud chcete vidět víc Solarisů, tak dávejte nějaký dobrý tipy. Nějaký, který by se dali vzít do videa. Tak, tady bude odbočovat na Mlýnici. Tak, nechci lézt na ty koleje, aby mě nesrazila tramvaj. Vypadá, že to žlutý auto jede dost pomalu, to se tam možná ještě vecpem. Ale jsme dlouzí. Dobrý. Tak. Trošku bych si ten pohled dal výš. No a vy tady na téhle mapě teda můžete jet linku 33, takhle co jedu já, z Křižíkové na Oderskou. A nebo pak můžete jet special linku, ale tu jsem nějak moc nepochopil, je to taky linka 33. Ale ta právě u přednádraží se zase otáčí a jede přes Hlučínskou zpátky na Křižíkovu. Že nejede až na Oderskou k čističce odpadních vod. Jinak tenhle ten vůz, tak ten, co jsem se tak koukal, tak většinou jezdil právě na lince 48. Takže tady jsou nasazovány méně kapacitní vozy, protože to je taková spojovací linka mezi prostě právě centrem, předměstím. Na Mlýnici, zastávka Palackého. Palackého. A tady, co jsem tak dozvěděl, tak jedeme přes romský ghetto. Takže je škoda, že potom tady dál od toho přednádraží, což uvidíte, jo, tady potom už jsou takový planiny, kdy se tady nic neobjevuje, ani za budovy, ani za terén, je takový tady prázdný. Což tam hnedka u té Křižíkové to vypadalo moc hezky, i ten sad Boženy Němcové, jakž takž, ta křižovatka, ale šlo to. Tak, stávka na Znamení. Ty jo, a dost lidí tady vystupovalo. Nebo to nebylo na Znamení? Ne, nebylo, to je ta přednádraží, je na Znamení. Byl mi tu vůbec ještě někdo? Jeden pán a vzadu možná ještě někdo. Ne, vezu už jenom pán, máme tady takovou soukromou jízdu v podstatě. Palackého, příští zastávka před nádraží. Zastávka na Znamení. Jo, tak ta je na Znamení. Líbí se mi, že tady prostě originál hlášení, to taky strašně pomůže. A fakt ostravská mapa by se hodila. Aspoň by bylo pořádně kam brát ty Solarisy, protože v Praze máte Sorky, v Brně jich moc není. Tak to vypadá, že na konečnou pojedu úplně, ale úplně sám, tyjo. Tak co, poptávka funguje? Nefunguje, tak mu otevřeme všechny dveře. Necháme za mnou projet ten vláček. A co knýling, to funguje? A teďka jsme se naklonili, OK. OK,
OK, tak to funguje hezky. Když jsem to nepřišel dřív, že jsme se nenakláněli i předtím na zastávkách. Pustíš mě? Viděl snad, že vyjíždím. Před nádraží. Příští zastávka. Čistička odpadních vod. Zastávka na znamení. Tak, a jestli musím hodně nadjet. Mám, jo, to nějak stihneme ještě. Ups, tak jsme to nestihli. A tady prostě nic není, no. Tady jestli je nějaká, nevím, část, kde jsou fabriky jenom. Nebo jako občas tak bývá, že prostě to je ještě nezastavěná plocha, kde nic není. A taky kdo by chtěl stavět něco u čističky odpadních vod. Tak, nevím, proč je tady nějaký brňák v Ostravě. Já teda SPZ-ku ostravskou mám. Já bych vlastně už mohl to hasnout, že? Když tady nikoho nemám. Jako tím, že je tam mlha, tak jako ještě dobrý, ale kdyby ta mlha nebyla, tak jako vidíte vlastně až na konec mapy a prostě tam fakt nic není, no. Náhodně tady mizí auta. Ono by stačilo dodat trošku vegetace a ono by to hned vypadalo trošku lépe. No, vidíte, tady už nějaký stromečky jsou a je to. A je to vlastně na znamení. A vypadá, že paní s náma asi nejede. Dobře. Jo, pojedeme na Oderskou, přepněme to, zastávku, jo. Čistička odpadních vod, příští zastávka, Oderská. Tam kdysi ještě v minulosti byl nějaký vstup do dolu, nebo tam aspoň byla nějaká důlní jako budova, co se týče. A dneska už je tam všechno pozavíraný, takže já ani nevím, proč vlastně semka ten autobus zajíždí. Jestli tam něco vzniklo místo toho. Tak, hezky tady dostavíme u označníku na konečný. Tak, máme jízdní řád, jsme tady o minutku napřed, protože pravda u čističky odpadních vod jsme nezastavovali. Tak, vypneme stěrače, já si tady teda rozsvítím, rána. Tak, dobrý, zabrzdíme. Takže jo, dojeli jsme tady s tím dlouhánem, semka na Oderskou z Křižíkové. Je to fajn krátká linka na projetí, jen prostě škoda, jakmile odjedete z té části, kde je to hezky dostavěný, tak jak jste viděli od toho přednádraží, už je to takový hodně pustý a působí to na mě takovým prostě, no, není to dodělaný, což uznávám, je to tam vždycky zmíněný, že to ještě není finální verze a na mapě už se nepracuje, ale je to škoda. Ostravská mapa by se opravdu do OMSI hodila. A pokud někdo máte nějaký fajn projekt, který byste rádi ukázali, tak mě můžete napsat. Pokud se vám dnešní videjko líbilo, určitě nezapomeňte na like na tomhle videjku, rozhodně ho zazdílejte, ať ho vidí co největší počet lidí. No a pokud si chcete stáhnout mapu autobus, případně i ten repaint, tak všecko najdete v popisku videa ke stažení. Tak se tam rozhodně mrkněte a já se na vás budu těšit zas někdy příště. A do té doby zatím, mějte se!